Translation. Shukadeva Goswami said, O king, after Aditi was thus advised by her husband Kashyapa Muni, she strictly followed his instructions without laziness and this way performed the Payavrata with success. Překlad. Shukadeva Goswami řekl, o králi, poté co Aditi dostala od svého manžela Kashyapa Muniho tuto radu, nelenila a přísně následovala jeho pokyny, tak vykonala obřad Payavrata. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. For advancement in anything, especially in spiritual life, one must strictly follow the bona fide instructions of the teacher. Význam od jeho božské milosti Bhaktivedanta Swamiho Prabhupády po dosažení, nebo pro dosažení jakéhokoliv pokroku, a zvláště v duchovním životě, je nutné přísně následovat autorizované pokyny učitele. Aditi did this. Aditi jednala podle toho. She strictly followed the instructions of her husband and guru. A přísně se řídila pokyny svého manžela a gurua. As confirmed in the Vedic injunctions, Yasya Deve Para Bhaktir Yata Deve Tata Guru. Védy praví Yasya Deve Para Bhaktir Yata Deve Tata Guru. One should have complete faith in the guru who helps the disciple make progress in spiritual life. Je nezbytné, aby žák měl naprostou víru v gurua, který mu pomáhá dělat pokrok v duchovním životě. As soon as the disciple thinks independently, not caring for the instructions of the spiritual master, he is a failure. Yasya prasada negatika topi. Jakmile žák uvažuje nezávisle a nehledí na pokyny duchovního mistra, nemůže uspět. Yasya prasada negativa topi. Aditi very strictly followed the instructions of her husband and spiritual master, and thus she was successful. Aditi velice přísně následovala pokyny svého manžela a duchovního mistra a tak byla úspěšná. Shri Shukovacha ityukta saditi radhu sapartra kashyapena vai anu atishtat vratam idam dvarashaham atandrita. So one thing here is Dvarashaham. For just 12 days she followed. Tady se píše Dvarashaham, že to následovala 12 dní. And by doing that for 12 days, she was successful. A po 12 dnech dosáhla úspěchu. It shows how powerful devotional service is, that even if it's executed for a short time, it brings extraordinary results. Ukazuje to, jak mocná je oddaná služba, která, i když se vykonává krátkou dobu, přináší velké výsledky. The impersonalists, they have to practice austerities, penances for many lifetimes to achieve perfection. Impersonalisté musí vykonávat říkání a pokání a mnoho životů, aby dosáhli dokonalosti. In Bhagavad Gita, Krishna says that Sukham, that these processes easily performed. It's not difficult. Bhagavad Gita Krishna říká, že tento proces se vykonává snadno, není to těžké. And another place he says that Ajavija Rajaguyam Pavitram Idam Sukmam Pratyaksha Bhagavam Dhamyam Susukam Kartamaviyam. It's joyfully performed. A jinde také říká, že se provádí s radostnou náladou. It's not that one has to artificially impose suffering upon himself. Člověk nemusí uměle způsobovat nějaké utrpení. It's like the
Again, the tapasvis, they put themselves in, surround themselves with fire on four sides and sit under the hot sun to perform their austerities. Jako třeba tapasvis, kteří sedí na slunci a ještě si okolo sebe rozdělají ohně na 4 stranách. It's almost as if they're performing the austerities just for the sake of the austerities. It seems that vypadá to, že vykonávají to odříkání jenom proto, aby dělali odříkání. As if performing austerity is what pleases Krishna. Jako kdyby vykonávání odříkání bylo něco, co těší Krishnu. Is that what pleases Krishna? Je to něco, co těší Krishnu, odříkání. He likes to see people suffer. Chce vidět lidi trpět. You know that if you can suffer a lot, then God will be pleased with you. Když budeš hodně trpět, tak Bůh s tebou bude spokojen. Je to tak? This was the idea of Vrikasura. He was worshipping Lord Shiva like that. Takhle uvažoval Vrikasura, který uctíval proto Pána Shivu. So he thought that I'll be able to please Lord Shiva if I offer flesh from my body into the fire as an offering to Lord Shiva. He'll like that. Myslel si, že Pána Šivu potěší tím, že do ohně obětuje kus svého vlastního masa. So he was cutting off his flesh and offering it into the fire. Om Namo Shivaya. Takže si odřezával kusy masa z těla a obětovali do ohně Om Namo Shivaya. And he was so enthusiastic and so eager to get the benediction that he was cutting off more and more of his flesh. A byl tak nadšený získat požehnání od Pána Šivy, že si odřezával více a více masa. So he thought, this is taking too long, let me speed up the process. Myslel si, že to trvá příliš dlouho, takže urychlím celý proces. I'll offer my head. A obětuju svoji hlavu. So he was about to cut off his head. Už si chtěl uříznout hlavu. Offer it to Lord Shiva. A obětovat i Pánu Šivovi. Lord Shiva appeared and said, wait a minute, it's not necessary to offer all of your flesh and your head. It's not. I'm happy just with a little water. Pán Šiva se tam objevil v tu chvíli a říkal, zastav to, není nutné, aby si obětoval svoji hlavu a tolik masa, mně stačí trošku vody obětovat. So Lord Shiva said, all right, you want some benediction from me, what would you like? A pán Šiva říkal, tak dobře, chceš ode mě nějaké požehnání, tak co by to mělo být? So, Lord Shiva explained it wasn't just that he liked to see his followers undergo suffering. Takže pán Šiva vysvětlil, že nepotřebuje vidět své následovníky trpět. Bhagavad Gita even describes there are those who they cause suffering to themselves and to the super soul within the body. Bhagavad Gita popisuje ty, kteří způsobují trpení sobě a nad duši v těle. Simply performing austerity, actually, that type of parching the body and causing suffering is mode of ignorance. Austerity is mode of ignorance. Je taková askeze, kde člověk způsobuje utrpení svému tělu, je v kvalitě nevědomosti. There's austerity in the mode of ignorance, austerity in the mode of passion, austerity in the mode of goodness. Askeze v kvalitě nevědomosti, v kvalitě vášně, v kvalitě dobra. And then there's austerity that's tapodivyam, transcendental austerity. A potom existuje také tapodivyam, transcendentální askeze. I was once in Africa, South Africa, and visited some people, and they were saying how they performed austerities.
Jednou jsem navštívil Jižní Afriku, tam jsme byli nějakých lidí a ti vysvětlovali, jak podstupovali nějakou askezi. They showed us a picture. They were quite proud. They showed us a picture. They had spikes through their cheeks. Ukazovali nám fotky a měli tam jehlu pichnutý, takový dlouhý jehly propichnutý tváře. They said that they walked on hot burning coals also. A vysvětlovali nám, že také chodili po rozžhaveném popelu. They thought that would please the Lord. Mysleli si, že to potěší Pána. Hiranyakashipu also stood on his toes for 125 years of the demigods. Hiranyakashipu také stál na špičkách 125 let polobohů. His idea was that Rama will be pleased and then he'll give me a benediction. Myslel si také, že to Pána Brahmu potěší a že mu dá požehnání. So the calculation was, I may be suffering now by standing on my toes. It doesn't feel good. But that's okay. I'll get a benediction and I'll enjoy for a longer time. I'll make up for the suffering now. I'll make it up when I get more enjoyment later. On uvažoval tak, že teďka bude tolerovat trochu utrpení. Stát na špičkách není nic příjemného, ale tím získá potom požehnání a štěstí, kterého si potom bude moc dlouho užívat. Just like the weightlifters, they undergo the suffering of working out and straining, and they're thinking, once I get that handsome, muscular body, I'll be able to enjoy more than the others. Jako zpěvači třeba si myslí, že podstupují různé to odříkání a trénují těžce a myslí si, že jakmile budu mít hezké tělo, tak si budu užívat víc než ostatní. And the woman is thinking, if I just go on this diet and have a nice figure, I'll be able to enjoy more than the other women. Ženy si zase myslí, teďka podstoupím tady tu dietu nějakou a pak budu mít hezké tělo a budu si užívat víc než ostatní ženy. Their idea is selfish. They want sense gratification. Jejich pojetí je sobecké, chtějí uspokojení smyslu. So why should God be pleased by that? Už by tohle mělo těšit Boha. It's some kind of a bribery or something. Je to jak nějaké uplácení, podplácení. They still want something. They're demanding from God. Oni pořád od Boha něco chtějí. Too much devotion is a sign of a thief. Říká se, že příliš oddanosti je zloděj. Oh, Vishnu. Oh God, I love you so much. I'm cutting off my flesh. Vishnu, Pane, já tě tak mám rád, že si tady odříznu kus masa z těla. I'm standing on my toes. I love you so much. Stojím tady na špičkách z lásky k tobě. Not so much love for God there, mostly love for my senses, for my gratification. Takže v tom není moc lásky k Bohu, spíše láska k vlastním smyslům a k uspokojení těch smyslů. So that's not very pleasing to the Lord. A to Pána příliš netěší. What's pleasing is that someone actually wants to do something for the pleasure of the Lord. Co Pána těší je, když někdo chce udělat něco pro jeho potěšení. And it's not that God wants us to suffer, seeing us suffer is the only way that He will be satisfied. Není pravda, že nás chce vidět trpět, že utrpení je jediný způsob, jak Boha potěšit. No, He'd rather see us enjoy, but enjoy in a proper way. On nás chce ve skutečnosti vidět, že se máme dobře, že si užíváme, ale správným způsobem. Just like parents. Jako rodiče. They like to see their children, let's say, have a nice party.
jako rodiče jsou rádi, když vidí, že děti mají jako dobrou Parents společnost. say, oh yes, my child's having a nice party. No, tak mají nějaký večírek děti a rodiče. But parents don't want to see their children have a party and taking heroin and Ale rodiče nechtějí vidět večírek, kde jejich děti budou brát heroin. doing some illegal things, some damaging things. They're having a party and then they're cutting up one of their friends. Mají večírek a rozřežou tam jednoho kamaráda na kraji. Say, no, we like you having a party, but not that type of party. Takže to ne, to by se jim nelíbilo. Chceme, klidně si udělejte večírek, ale proč takovýhle? So, Krishna wants to see his devotees enjoy themselves, but real enjoyment on the spiritual platform. Takže Krishna chce vidět, že si jeho oddaní užívají, ale skutečně, že prožívají skutečný požitek na duchovní úrovni. Not harming themselves. Ne, že si tím ubližují. So that's why devotional service is more pleasing to the Lord than undergoing great austerities. Proto oddaná služba Pána těší víc než podstupování askeze. Because it requires some love. Protože k tomu je potřeba nějakou lásku. Because when one is performing devotional service, sometimes he may not feel like doing it. Když někdy vykonáváme oddanou službu, tak to nemusíme zrovna se jako cítit, že ji chceme dělat. What if your service is to perform the arti, do some worship, and on a particular day your mind's disturbed or something, you don't feel like doing it? Co když třeba máte dělat árati a zrovna ten den je vaše mysl rozrušená a zrovna se vám do toho nechce moc. But if you do it anyway, I have this duty and I'm supposed to do it, so let me do it for the Lord. Then the Lord is pleased. Ale když to stejně uděláte, mám tu povinnost, musím to udělat, aby byl Pán potěšen, tak to Pána potěší. And some days you'll feel like doing, you'll be very excited and happy doing it. Někdy zase se můžeme cítit velice dobře a může se nám chtít dělat tuhle službu. And Krishna is happy that you're pleased. A Krishna má radost z toho, že nás to těší, že my máme radost. It's not that we have to avoid honoring prasadam that we like. Není to tak, že bychom se měli vyhýbat prasádám, které nám chutná. It's not that the only way we can please Krishna is to honor prasadam that we don't like very much. Není to tak, že Krishna můžeme potěšit jenom přijímáním prasádám, které nám nechutná. No, he's happy that we're honoring prasadam, whether we like it or not like it. Takže Krishna má radost, když vidí, že nám prasádám chutná, jestli se nám chutná nebo ne. Another point here is that she was successful because she strictly followed the instructions of her teacher. Další bod tady je, že ona byla úspěšná díky tomu, že přísně následovala pokyny svého učitele. Why is that so important? Proč je to tak důležité? Is it just some kind of a formality? Je to jenom nějaká formalita? Yes? No? Why not? Proč ne? Sounds just like a formality. Well, you have to do what the teacher says. Vypadá to jako formalita, jenom musíš udělat, co ti učitel řekne. Otherwise he'll become angry with you. Is that the idea? That you just don't want to make him angry? Je to nechceme rozlobit jenom. You don't want to irritate him? Rozlobit. Is it like that? Je to tako? How is it? Kako Jak to teda je? Proč máme poslouchat? Nám pomáhá v jeho službě Krishna. You want to help him in the service. He needs your help? On potřebuje tvoji pomoc? Zapojení v parampáry. Prosím? Že jsme zapojení v parampáry.
linked in parampara. No právě, že uspokojením pokynu duchovního mistra získáme tu milost Krišny. By satisfying spiritual master we get mercy of Krishna. Why can't he be satisfied? If I don't do it, if he's so merciful, why can't he be satisfied even if I don't do it? Když je tak milostivý, tak by nemohl být spokojený, když to neudělám. Nevykonám ty jeho pokyny. He's supposed to be merciful. Měl být milostivý. Why do I have to do something for him to become satisfied? Takže musím dělat to, co on chce, aby byl spokojen. That's business. To je business, ne? You have one. Have one? Because true spiritual master Krishna speaks. Why should Krishna be pleased only if you please the spiritual master? Měl být Krishna potěšen jenom, když potěší duchovního mistra. Následovat pokyny duchovního učitele nám pomáhá rozvinout vztah s Krishnou. Following instructions of spiritual master to develop a relationship. Yes, it's like a doctor. Je to jako doktor. Why do we follow the instructions of the doctor? Proč posloucháme doktorovi pokyny? To make him feel good? Aby on se cítil dobře? To give him something to do? Nebo aby měl co dělat? No. We follow the instructions of the doctor because we want to get well. My následujeme to, co nám ten doktor říká, proto aby jsme se uzdravili. And we have no idea how to get well except by him. A my absolutně nevíme, jak se uzdravit mimo ty jeho pokyny. There's no other way. Není jiná cesta. He knows how to cure us and we don't. A on ví, jak nás vylečit, my to nevíme. And we can only be cured if we follow exactly his instruction. A my se můžeme vylečit jenom, když následujeme přesně jeho pokyny. If he says you take these 3 times a day, you don't say, I'll take 4. Řekne tohle 3krát denně, tak my nemůžeme říct, ale já budu brát 4krát. Or I'll save a little money, I'll take 1. I'll only do 1. A nebo už budu šetřit, cheaper. budu brát jenom jednu pilulku denně, budu šetřit. Or I'll take all of them in one day, so we can move things along quicker. A nebo to vemu všechno najednou, aby to bylo rychleji. This is all speculation. To je všechno spekulace. If you do that, you won't get cured. Když to budeme dělat takhle, tak se nevylečíme. So therefore, Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuran Militan Jena Tasmai Shri Guru. I was born in the darkness of ignorance. Narodil jsem se v nejtemnější nevědomosti. And the spiritual master opened my eyes with the torchlight of knowledge. Duchovní mistr otevřel mé oči a pochodní poznání. No. It's not optional. Takže to není, jako jestli se nám chce nebo ne. Dobrovolné. If we think that the spiritual master's instructions are optional, I can take them or leave them, then we don't understand. Jestli si myslíme, že pokyny duchovního mistra můžeme nebo nemusíme následovat, tak pak tomu nerozumíme. When Prabhupada was ill in 1967, and he said, I have to go back to India to try to regain my health. Když byl Prabhupada nemocný v 67. roce a jel zpátky do Indie, aby se uzdravil. He said, I may not return though, because my health is so bad, I may die there. But if I die, better there. Prabhupada říkal, já se taky nemusím vrátit, protože moje zdraví je v tak špatném stavu, že tam mohu umřít. So the devotees suggested maybe one of your godbrothers could come and lead the movement in your place. Radši můžu tam a jeden oddaný navrhl, možná některý z vašich duchovních bratrů by potom mohl přijet a pokračovat jako ve vedení. He said that won't work.
Prabhupada říkal, to nebude Because if they speak one thing different than I'm speaking, then everyone will be confused. Protože když řeknou jednu věc jinak, než já jsem řekl, tak bude zmatení. So although the spiritual master is one, at the same time, one should consider that Krishna has come, you can say. That we were just hearing. Super Soul manifests as the Guru. The Super Soul is manifest as the Guru to guide me. Slyšíme neustále, že na duše se manifestuje jako Guru, aby mě vedl. Well, Guru is one, just as Super Soul is one, but he gives different instructions to each living entity. Takže Guru je jeden, stejně jako na duše je jedna, ale dává různé pokyny různým živým bytostem. We have different services. Máme různé služby. And the arrangement that Krishna has made to give me, or to manifest as the spiritual master is unique for me. A to, co Krishna zařídil pro mě, že se manifestoval jako duchovní mistr, je pro mě unikátní. You could say, well, another guru said this. Můžeme říct třeba, no, tam ten guru říká něco jiného, tohle. Prabhupada didn't even appreciate if disciples, said, well, I'm following your Guru Maharaj's instructions, or I'm following Bhaktivinoda Thakur's instructions. Prabhupada ani moc se mu nelíbilo, když někdo říkal z jeho žáků, že následuje pokyny Bhaktisiddhanty Saraswatiho nebo Bhaktivinoda Thakura. That doesn't mean he didn't want his disciples to follow his Guru Maharaj or his great grand spiritual master. No, he did. To neznamená, že jsem mu nebyl rád, že někdo následuje pokyny Bhaktisiddhanty nebo Bhaktivinoda. But he wanted them to follow through him, follow their instructions through him. Ale on chtěl, aby následovali jejich instrukce skrze něho. That's the system. To je systém. Through the current link. A skrze toho bezprostředního spojovatele. It doesn't mean that the spiritual master is envious of his predecessors. To neznamená, že náš duchovní mistr je závistivý vůči svým duchovním předchůdcům. Sometimes the Christians say to us, yes, but Jesus said, no man cometh unto the Father except through me. Někdy nám křesťané říkají, no jo, ale Ježíš říkal, že nikdo nepřijde k Bohu jinak než skrze mě. So what about that? Co s tím? Yes, every guru says that. Ano, to říká každý guru. That's a standard guru theme. To je standardní tým guru. Like every doctor says, you follow my instructions. Stejně jako každý doktor říká, musíte poslouchat to, co vám řeknu. Doctor gives you a prescription. Doktor vám dá recept nějaký. But I read a paper. There was a great doctor, and he said that when someone has the symptoms like I have, he should do this. A když řeknete, no já jsem četl v novinách, tady nějaký doktor tam popisoval ty symptomy, které mám, a on říkal, že mám dělat tohle. What will the doctor say? What will the doctor, jo, tak co ten doktor řekne? standing in front of you, what will he say? Co ten váš doktor vám řekne? He say, it doesn't apply. On řekne, to se na vás Doesn't apply? He's a better doctor than you? Jak to? On je lepší doktor než vy? No, but you don't understand what he was saying. You don't understand all the circumstances that were available then. Vy nerozumíte, a on nám řekne, ale ty nerozumíš všem těm okolnostem, které se s tím pojí. He's a great doctor, that's a fact, but there are certain other considerations that have to be taken into account. Je pravda, že on je velký doktor, ale je tam spousta věcí, které se ještě musí vzít v úvahu. So the immediate doctor, he's examining you completely. Takže ten náš současný lékař, kterého máme, tak ten nás prohlédne úplně. There's millions of different considerations that have to be taken into account. Protože jsou tady miliony
věci, které se musí vzít v úvahu. For your individual case, V našem individuálním případě you may have a high temperature. můžeme mít horečku, You may have high blood pressure. můžeme mít vysoký You may tlak, be anemic. Anemic. chudokrevný. You may be allergic to penicillin. Můžeme být alergičtí na penicilin, You may have allergies. mít jiné alergie, You may be overweight. nebo můžeme mít nadváhu, You may not have enough money for a particular medicine. anebo nemáme dost peněz na určitou medicínu. You may just not have the money Třeba jenom to have a nemáme peníze, particular operation. aby jsme si mohli dovolit nějakou operaci. The doctor, a qualified doctor to perform that operation may not be available. Nebo není dostatečně kvalifikovaný doktor, který by mohl Thousands, millions of different variations. Takže tam jsou miliony variací, tisíce a miliony. Just like in the Vedas. Jako ve Védách. Tarko pratishta shutayo vibhinna sadrashir yasya matam nabhinnam. There are so many different scriptures, so many different injunctions. A stejně jako ve Védách, jak je řečeno v tomto verši, že jsou spousty různých písem, spousty různých variací. Every philosopher has his own opinion. Každý filozof má svůj názor. Dharmasya tattvam nihitam guhayam mahajano yena kata sapanta. In order to achieve the perfection, to understand the real Dharma, you have to go to it's in the heart of the pure devotee, therefore one has to follow the footsteps of the pure devotee. Takže abychom dosáhli dokonalosti skutečné dharmy, musíme následovat šlepěch čistého daného, že ta se nachází v jeho srdci. When you have an airplane, you're in a plane, you have to go with your pilot. Když letíme letadlem, tak musíme mít svého pilota. Your pilot is the one guiding you now. To je ten, kdo nás teďka vede. You can't say, I flew before in a different airplane. That pilot said we could walk around whenever we liked. Nemůžete říct, já jsem letěl předtím v jiném letadle a pilot nás tam nechal chodit, kde se nám tak chtělo. That pilot was going faster. He was going 500 miles per hour faster than this pilot. A taky letěl rychleji o 500 mil v hodině. So I'll go in and I'll push the gas pedal down. So we'll go faster. Takže půjdu tam do kabiny a šlapnu trošku na plyn, aby jsme letěli rychleji. No, you can't do that. Ne, to dělat nemůžete. There's things that you're not aware of. Jsou věci, které si nejste vědomi. See the point? Rozumíte tomu? We simply do not understand how to get ourselves out of this predicament. A my jednoduše nerozumíme tomu, jak se dostat tady z té situace. There are other reasons. There's also formality and we don't want to commit offenses and we want to please Krishna. But the bottom line is that only He knows how to get me out of here. Jsou tam také další formality, jako že chceme potěšit Krishnu a tak dále, nechceme dělat přestupky, ale ten základ je, že my nevíme, jak se odsud dostat. How does He know? A jak to ví? Well, He's been trained. Že on byl trénován. And He's expert. A on je expert. And He also has a special radio line. On má taky zvláštní spojení. So even if He doesn't know something, He can ask. Když něco neví, může se zeptat. Tells him, says, what do I do now? Zavolá, řekne, co mám teď dělat. It's very foggy, I can't see anything. Jsem takové mlhavé, nic nevidím. My instrument stopped working. Můj instrument přestal fungovat. What do I do? Co mám dělat? So the radio message says, yes, now go this way, go that way. A ozve se hlas a říká, běž tudy, běž tam tudy. So even if you say, spiritual master is not God, which is true, he's not God, but he's in contact with God. Takže i když řeknete, že duchovní mistr není Bůh, což je pravda, tak ale on je v kontaktu s Bohem. You may say, well, he's not in contact directly with God. Můžete zase říct, no ale on není přímo v kontaktu s Bohem. He has to go through his teacher. On musí jít skrze
svého učitele. It's not direct. To není přímé. It doesn't matter, even if he goes through his teacher or his teacher's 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 teacher. Takže to nehraje roli, když musí jít skrze svého učitele, nebo učitele, jeho učitele. Still, the message comes through perfectly. Tak to poselství přichází dokonale. Okay? Any questions? Nějaké otázky? Discussion? Diskuze? Že někdo na něj říká, že to celý život jako nechám ten duchovní život na druhé, že to, co máme udělat, se budu dát to, co říkají. On říká, že budu lidi někdy zklamaný, že je taky dobrý vědět, co ty chceš a jako dělat jako takovou iniciaci jako sám a jít za tím v rámci jako organizace. So he told him that when he will rely whole life on someone's instructions, what he should do and what he shouldn't do, that he can be disappointed one day, and that sometimes he should have some initiative and do something on his own and run the ocean service. Like what? Co třeba bys měl sám dělat? The point is that the Vyavasayatmika Bodhi Ekeya Kurunandana Baho Shaka Hinantascha Buddhayo Vyavasayana. The instructions of the spiritual master should be one's life and soul. Říká, že pokyny duchovního mistra by měly být životem a duší žáka. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur instructed Prabhupada that he should preach in the English language. That would be good for him and for everyone. Bhaktisiddhanta Saraswati řekl Prabhupádovi, aby kázal v angličtině, že to bude dobré pro něho i pro ostatní. So Prabhupada, at the age of 70, with no money, went to try to carry out that order. Takže Prabhupád se v 70 letech bez peněz vydal naplnit tento pokyn. He had heart attacks on the ship. Měl na lodi srdeční záchvaty. He could have said, "This is ridiculous. Mohl bychom říct, to je hruza. Why is my guru telling me to preach in English? I'm getting heart attacks. On si mohl říct, proč mi můj duchovní mistr If I just stayed in Vrindavan, I could preach in Hindi. Everything would be so nice. And now here I'm getting heart attack. I may die." Proč mi nařizuje kázat v angličtině, abych tady musel podstupovat při srdeční záchvaty, kdybych kázal ve Vrindávanu v Hindi, tak bych tam mohl hezky fungovat a tady já můžu umřít. I should figure this out independently. Takže na to bych měl říct sám. I'm old enough. I'm 70 years old. I can make my own decisions. Už je mi 70, jsem dost starý na to, abych udělal své vlastní rozhodnutí. Why should I take such danger going to America? Proč bych měl postupovat takové nebezpečí a jet do Ameriky? The doubts could have come up millions of times for Prabhupada. Takže Prabhupád mohl mít pochyby milionkrát. But he kept faith in spiritual master's instructions. Ale on si udržoval víru v pokyny svého duchovního mistra. So, no, yes, these words here, Yasya Deve Para Bhaktir, Ta Deve Tata Guru. So one must have implicit faith in Guru and Krishna. Takže tady v tom verši citovaném je řečeno, že člověk musí mít naprostou víru v Guru a Krishna. You know what implicit means? To je naprostá. Is there a word implicit? Check. Jo, to tak. Implicit? Naprostý.
Who you can translate what explicit? Means? But something deep from inside. Absolute. Absolute. It means absolute. Implicit. Without questioning. Bez diskuze, absolutní víra. Completely faithful. Naprosto věrný. That's what implicit. To znamená implicit. Without any doubt. Bez pochyby. If you have doubts, Jestli máš pochyby, then Krishna told Arjuna that these doubts are like demons and they have to be destroyed. Krishna řekl Arjunovi, že ty pochyby jsou jako démoni a musí být zničeny. So implicit, complete faith Takže naprosto víru in Guru and Krishna. Guru a Krishna. It's not so easy. Takže to není tak snadné. If you're on the ocean trying to cross and you're on the sea and you have a storm, Když jste na oceánu a plujete lodí a přijde bouře, so the captain says, okay, to the left, make the sails to the left. takže kapitán začne vydávat rozkazy, abychom jeli doleva. He says, all the way to the left. Všechno doleva. I don't know. Já nevím. Maybe not all the way. Možná jenom. Well, you're in a very dangerous position. Jsme ve velice nebezpečném postavení. He's the captain. On je kapitán. He knows better than you. On ví lépe než vy. If you think you know better than the captain, Jestli si myslíš, že víš lépe než kapitán, it doesn't work that way. tak to nebude fungovat. If you think you know better than the spiritual master, Jestli si myslíš, že víš lépe než duchovní mistr, then you're disqualified. jsi diskvalifikovaný. And you shouldn't accept a spiritual master unless you're confident that he knows better than you. A neměl bys přijmout duchovního mistra, dokud si nejsi jistý, že on ví lépe než ty. You should only accept a spiritual master if you're sure, absolutely sure he knows better than you. Duchovního mistra lze přijmout jenom ve chvíli, kdy jsme si absolutně jistí tím, že ví lépe než my. He knows what's best for you better than you. On ví, co je pro tebe dobré lépe než ty. If you go to a doctor, you have to be confident that he knows best for me. Když jdeme k doktorovi, musíme mít naprostou důvěru, že ví lépe než já. Not, well, I'll try it out, and if I don't like it after a few weeks, I'll do something else. Ne, že tak ho vyzkouším a když tak za pár týdnů já. Don't waste his time or your time. Tak neztrácejte jeho čas a svůj čas. Jeden seminář z Bhaktivedanta Maharáže, který se tomu jako trošičku vztahuje, jak Maharáž říkal, že Šrila Prabhupáda dostal ten pokyn kázat v angličtině, ale on potom nakonec kázal jako i v mnoha jiných jazycích. Vlastně vzal ten pokyn a rozšířil ho jako právě svým nezávislým myšlením, jako aby ještě víc potěšil svou duchovní myšlenku. Jestli se to k tomu dá jako vztahnout, co říkal pravda. That he heard in some seminar that Prabhupada got instruction to preach in English, but he was preaching in many other languages also, that he expanded by his decision, instruction to preach in English to satisfy more his spiritual master. So what's your point? Yeah, if it relates to what Prabhu said, like that we can sometimes make a decision by our own to not to deny what the spiritual master says, but to increase our service to the spiritual master. Jestli se to vztahuje k tomu, co řekl, že někdy můžeme jako expandovat ten pokyn duchovního mistra a někdy ho... Ne, abychom jako popřeli, aby tak říkal Maharáž, že bychom jako dělali něco jiného, než nám říkal ten doktor, ale naopak, aby jsme ho potěšili ještě víc. Jo, ne, no. Yeah. Well, he did do what his spiritual master said, and it was successful. On udělal, co mu jeho duchovní mistr řekl, a bylo to úspěšné. And he knew that his spiritual master
was already pleased and would be even more pleased. And you could say so many things, but he certainly knew that by preaching in India, that would help the preaching in English also. Takže můžeme říct tolik věcí, ale Prabhupada definitivně věděl, že kázání v Indii pomůže taky kázání v angličtině. Just like, see now, Prabhupada's preaching in India, look how it's paid off. Takže Prabhupadovo kázání v Indii teď se jako vrací. So now so many Indians are taking to Krishna consciousness and they're going all over the world. They're situated everywhere. Tolik Indů přijímá vědomí Kršny a jsou po celém světě. So isn't that preaching in English also? Není to taky kázání v angličtině? So we can't. It doesn't minimize the point we made. To nějak nesnižuje ten bod, který jsme tady zdůraznili. If you've so nicely carried out the instruction of your spiritual master, then yes, he may give you a benediction to preach as you like. Jestli tak hezky vykonáme nějaký pokyn duchovního mistra, tak ano, může nám dát požehnání a to máme dělat jako Goswami. Já jsem teda pochopil tu otázku, ale tady problém, že máme mít vlastní, nebo můžeme mít nějaké nápady, jak rozšířit naši hudbu nebo sloužit a tyhle se potom konzultovat duchovním mistrem, jestli je to správné nebo ne. A nebo jenom čekat, až... He understood Vainateya's point like that we should have some our also ideas how to do better our devotional service and consult this our ideas with spiritual master, or should we just wait till some instruction comes? Well, there's different levels. First class is he anticipates, he knows how to please. He has some special insight. První úroveň je, že on už ví, dokáže předvídat, má takový zvláštní jako smysl pro to, co bude chtít duchovní. Second class is whenever he's instructed to do something, he does that. Druhá úroveň potom je, že kdykoliv dostane nějaký pokyn, tak ho vykoná. Third class is he's instructed to do it, he doesn't do it. A třetí úroveň je, že dostane pokyn a stejně ho neudělá. So, we can't assume we're first class. Takže si nemůžeme o sobě myslet, že jsme prvotřídní. There's a story of one disciple. Je příběh o jednom žáku. So, his guru went away for some time. Jeho guru na nějakou dobu odjel. And he left his money in charge of the disciple. Všechny svoje peníze nechal v péči toho žáka. And the disciple was also left in charge of the ashram, to take care of the ashram. A ten žák se také zároveň staral o celý ashram. So when he got back, after a long time, the guru saw that his ashram was beautifully improved. A když se ten guru po dlouhé době vrátil, viděl, že celý jeho ashram byl krásně vynovený. He said, amazing. How did it get so improved? Tak se divil, jak to dokázal všechno tak He asked the disciple. opravit a ptal The se. disciple said, by your grace, Gurudev. A žák říkal, no tak to je jenom vaší milostí, Gurudev. So later on he was checking his bank account. A později se díval na své bankovní konto. He said, there's no money in my bank account. Oh, what's this? Co se s tím stalo? By your grace, Gurudev. To je vaše milost, Gurudev. In other words, he had taken all the money out of the Guru's account and he had done all these nice improvements in the ashram. Takže jinými slovy, on vzal všechny Guruovy peníze a za ně udělal ty úpravy v ashramu krásné. But the Guru said, no, I didn't approve this.
You took my money without asking. Ale Guru to neschválil, protože si vzal ty peníze, aniž bych chtěl to žádat. So he thought this will please Gurudev, but it wasn't pleasing to Gurudev. Takže ten žák si myslel, že to Gurudev potěší, ale Gurudev spokojen nebyl. So, better for us, at least we should execute the instructions we have been given. Takže my bychom měli jednat aspoň na té úrovni, že vykonáme pokyn, který jsme dostali. If we do that, then it may turn out that we can use some of our own initiative if we actually have that qualification, but we shouldn't assume we have that qualification prematurely. Takže a potom, když se ukáže, že to jsme schopni zvládnout, tak můžeme dostat jako nějaký další prostor, ale neměli bychom k tomu přijít jako předčasně. We should consult. Měli bychom se konzultovat. There's no harm in consulting. Není špatného na tom se. Even Bharat Maharaj, Prabhupada said, the reason he fell down is he didn't consult his spiritual master. Dokonce i Bharata Maharaj, Prabhupada říkal, že důvod, proč poklesl, je, že se nekonzultoval se svým duchovním mistrem. Bharat Maharaj. He was on the level of Bhava. Na úrovni Bhava. What level are we on? Na jaký úrovni jsme my? We're not on Bhava. Nejsme na úrovni Bhava. So even he should have consulted. If he'd consulted, the spiritual master would have told him, why are you becoming so fond of this deer? Become detached. Come on, this is ridiculous. Kdyby se zeptal duchovního mistra, konzultoval s ním, tak on by mu řekl, proč jsi tady tak připoutaný k tomu jelinkovi, člověče. You're thinking this deer is so important to you, and without the deer you can't live. Odpoutej se od toho trošku. Myslíš si, že je tady pro tebe tak důležitý a že bez něj nemůžeš žít? If he consulted his spiritual master, said, Gurudev, I have developed such a strong attachment. I'm so much in love with this deer. Is it good? Šel za duchovním mistrem a řekl, já jsem rozvinul takové hluboké pouto, takovou lásku tady k tomu jelinkovi. Je to dobré? I feel this deer is something really special, really spiritual relationship between the deer and me. Já cítím, že ten jelínek je něco opravdu speciálního, že mezi námi je duchovní vztah. It's like the deer is Krishna for me. Jako kdyby to byl Krishna pro mě. What would the spiritual master say? Co by duchovní mistr řekl? What is this nonsense? Stop this nonsense. Go on with your duty. You're stopping your worship. You're taking care of the deer. Where's the deer? Where's the deer? Do your puja like you're supposed to do. Do your duty. Řekl, dělej půjču tak, jak máš, člověče, pořád se staráš, kde je jelínek, vrať se zpátky a dělej půjču pořádně. Oh. He wakes us up. Takže on se probudí. The spiritual master has to wake us up out of our illusion sometimes. Takže duchovní mistr nás musí probudit z iluze někdy. We may misunderstand. My to můžeme špatně pochopit. And if we think we don't need to consult with the spiritual master, then we may go completely the wrong direction. A když si myslíme, že nemusíme konzultovat duchovního mistra, můžeme jít úplně špatným směrem. We may say, well, I don't want to disturb him. He's got so many other important things. Musí říkat, no, nebudu ho rušit, on má tolik důležitých věcí. No, his duty is also to take care of you. Ne, jeho povinnost je taky starat se o tebe. So consult. Takže konzultuj. And if the spiritual master is not present, at least consult with some senior Vaishnavas. A když duchovní mistr není přítomen, aspoň se ptejte nějakých starších Vaishnavů. Lord Chaitanya Mahaprabhu. Pán Chaitanya Mahaprabhu. He came to see his spiritual master. He said, my Lord, since you give me the Maha Mantra and I'm chanting and I'm feeling ecstasy when I chant, is this good or not?
přišel za svým duchovním mistrem a říkal, můj pane, od té doby, co zpívám Hare Krishna Mahamantru, cítím takovou extázi, je to správné nebo ne? So the spiritual master, yes, that's very good. A jeho duchovní mistr říkal, ano, to je But správné. before, the same spiritual master told him, you're not fit for studying Vedanta. You just chant Hare Krishna. Předtím mu ten samý duchovní mistr řekl, ty se nehodíš na studium Vedanty, zpívej Hare Krishna. Lord Chaitanya could have said, but I'm Nimai Pandit. Ale pan Chaitanya mohl říct, já jsem I defeated Keshav Kashmiri. Já jsem porazil Keshavu Kashmiriho. Maybe you have the wrong disciple in mind. Možná I'm a big scholar. Možná myslíte na nějakého špatného žáka, protože já jsem učenec. I know Vedanta. Já znám Vedantu. No. He took it. All right? I'm a murka. I'm a fool. I can't study Vedanta. I should just chant. And he did it. Ale Chaitanya Mahaprabhu si řekl, tak dobře, jsem murka, hlupák, tak nebudu studovat Vedantu, budu jenom zpívat a dělat. It may not make sense to our limited intelligence. Naši omezené inteligenci to nemusí dávat smysl. Spiritual master of the illiterate Brahmin. Duchovní mistr toho nevzdělaného brahmany. He told him, you read Bhagavad Gita every day. Čti Bhagavad Gitu každý den mu řekl. So a disciple, he could say, well, it must be some mistake. Ten žák si mohl myslet, Must be a mistake. tohle to musí být chyba určitě, když že I'm illiterate. tak neumím číst. He must be thinking I'm that other, I must look like that other disciple. Že jsem mě asi spletl s jiným žákem, vypadám stejně třeba. Must have made some mistake. Can't be me. I can't read. Přece nemůžu být já, tohle to není pokyn pro mě, já neumím číst přece. No. That instruction was Ne, on ale him. dostal takovou. And he tried it. A snažil se. Took the book upside down. Držel knihu nohama. Om Gig Bhag Woo. He tried. Snažil se. And the other Brahmins were saying, oh Brahmin, what are you reading today? A ty jiní brahmani říkali, co to čteš? Oh yeah, let's hear your pronunciation. So nice. Tvoje výslovnost je tak krásná. Oh, what does that word mean, Brahmana? Ale co tohle to slovo znamená? They were making fun of it. Ty z něj dělali legraci. And Lord Chaitanya came, Přišel pán Chaitanya embraced him and said, you're the real knower. a obejmul ho a říkal, ty jsi skutečný znalec. Because he was trying to carry out the order of his spiritual master and he was getting ecstasy. He was crying. He was feeling emotion, love for Krishna. Snažil se naplnit pokyn svého duchovního mistra a cítil emoci a plakal z toho. Okay, any other? Já zeptat s tím, že nejsme jako prvotřídní prostředí, tak jestli tu pýchu můžeme nabídnout Krishnu. Jestli pýchu, kterou máme v sobě. We can offer Krishna our pride inside, some pride, so we can offer it somehow. Offer it? What kind of an offering is that? Co by to bylo za offering? Pride is contamination. Pýcha je kontaminace, znečištění. So we don't want to offer him something contaminated. Nechceme obětovat něco, co je znečištěného. Offer pridelessness. Obětujme Kršnovi a to, že jsme zbaveni pýchy. Yeah, just like if there's some flower that's all rotten, you don't offer that to Krishna. Když je nějaká zhnilá květina, tak ji přece nebudeme obětovat Kršnovi. You get rid of that one and get a nice flower. Hodíme ji a přineseme nějakou pěknou květinu. So we don't want to offer our pride, which is based on illusions. Nebudeme přece obětovat svoji pýchu, která je založena na iluzi. We want to get free from that pride. My se ji naopak chceme zbavit. Pridelessness. Chceme se zbavit té pýchy. Amanina manadena. Pranadapi sunitena tarodapi suhishna. Amanina manadena. Kirtaniya sarahari. Without pride and ready to offer all respects to others, not expecting any
respect. That's how we can chant constantly. Takže tady se říká, že bychom měli neustále projevovat úctu druhým a nikdy nečekat úctu pro sebe. Pak můžeme zpívat svaté jméno neustále, být bez pýchy. Maybe I didn't understand exactly what you meant, but Možná jsem nepochopil přesně, co jsi myslela. maybe you had some other way of offering pride that I'm not aware of. Možná jsi myslela na nějaký způsob, jak obětovat pýchu, o kterém já nevím. Že jsme totiž na Simhačala Rukmini Mataji, tak ona říkala, že i když prostě je něco jako špatného, něco, s čím máme jako problém, takže klidně to můžeme nabídnout Krishnovi, aby nám jako pomohlo to z nás jako to jo, to prosíš Krishnu, aby ty to sebe. Simhačala was Rukmini Mataji and she told him some seminar that whatever bad they had, they should offer it to Krishna also so that Krishna can help us with us. I think I would have to discuss and find out what she meant by that. I think I would have to have more clarification what she meant by that because it's not clear. Musel bych se jí více ptát, co tím myslela. Fine, any other? Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Izvolite Danavir Goswami ki Jai.